Krásný den, milí diváci a čtenáři. Je tady další vydání týdeníku Jalovec, které je i tentokrát nabito pořádnou dávkou exkluzivních informací. Dozvíte se o zřícení haly ledového království v Rožnově a o zavalení běžkařky stromem při zdolávání javorníků. Neuniknou vám ani zprávy o nových sportovních arénách na Vsetíně a ve Valmezu. Především Rožnovany pak jistě bude zajímat další vývoj kauzy týkající se jmenování nové šéfky školky na 5. květnu. Přineseme také náhled na novou dominantu Pusteven, stezku Valašku, již však mezi lidmi jitří vášně. Ošizení rozhodně nezůstanete ani o své oblíbené rubriky věnované sportu, kultuře, dobrému jídlu a křížovkám. Pěkné lednové dny vám za celý tým týdeníku Jalovec přeje Aneta Blahová. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sa čte. Jalovec vychází každé úterý.